Tomáš Martínez určitě jede zase svoji taktiku, mně se jejich hokej a jejich hra líbí. Joksanen, Orsava má napřeženou, ale bude pálit Pavlík. Hrajou klasický dešník většinou a samozřejmě mají výborný hráče, aby chodili před branku. Tam dělali neplechu před brankářem, doráželi. Vlastně všechny ty kotouče chodí rychle z hokejky na hokejku a lítají na bránu. Velice chytrý hráč, výborný bruslař a má výbornou střelu, vidí svý spoluhráče, umí nahrát, umí si ten kotouč podržet a pak buď to výborně nahraje nebo vystřelí. Lukáše zatím nepustil zpátky. Dobrá, Kotouček chytil Lance, prostřelil Jana Lukáše, zase skrytý kotouč, který končí za olomouckým golmanem. 1-0. Čísla jak Kiviaha, tak Lukáše jsou hodně podobná, což může naznačovat to, že ta jejich čísla jsou hodně daná tím, jakým stylem hraje zbytek mužstva Hradce Králové. Jaká kvalita střel jde na oba dva brankáře, samozřejmě pro Hradec je důležité to, aby je brankáři dokázali v důležitých chvilkách podržet a to se právě děje. Lukáš byl na začátku února vyměněný do Karlových Varů za Filipa Novotného. Hradec to prostě vzal a myslím si, že by udělal obrovskou chybu, kdyby do téhle té výměny nešel, protože Filip Novotný je velice dobrý brankář. Hradec, jak je vidět, myslí na ty nejvyšší příčky a potřebovali zkvalitnit i tuhle tu pozici. Osobně jsem taky nepředpokládal, že by Hradec se umístil v první čtyřce. Hradec začal vyhrávat a jel na takový ty vítězný vlně a prakticky neměl žádný výpadky. Jel pořád vyrovnanou formu, výborně doplnili mužstvo. Vlastně jim vyšly všechny posily, které přišly do Hradce, tak se uplatnili a hráli výborně. A od začátku sezóny dávali jasně najevo, že se s Hradcem bude muset počítat. Mountfield hraje výborně před brankou, dobře cloní, ale ty branky, které by tam měly být, tak tam zatím nejsou. Mladá Boleslav výborně brání a samozřejmě jejich brankář je zatím výborný. Všechny ty zápasy jsou si podobné, je to velký boj. My jsme samozřejmě věřili, že tady jeden zápas zvládneme, ale nebyli jsme dost dobří a samozřejmě šance si vypracováváme, ale nedáváme góly. Stránský a jeho rána na zadní tyč, Kiviaho ještě jedna dorážka, Eberle, kotouč je stále možná šití, Mladá Boleslav vítězí! Hradec Králové ve čtvrtfinále podlehl Mladé Boleslavi 1-4 na zápasy a pokazil si tak dojem z jinak povedené sezony. Do té nové vstoupí s brankářskou dvojicí Henry Kiviaho Jan Růžička. Jádro týmu okolo kapitána Radka Smoleňáka zůstalo pohromadě. Za ztrátu lze ale považovat odchod střelce Achtyho Oksanena. Jako zajímavé se jeví příchody Rivera Rimši nebo Olivera Okuliara.